Pamelsková vyhláška je vyhláškou o požadavcích na potraviny, pro které je přípustná reklama a které lze nabízet k prodeji a prodávat ve školách a školských zařízeních. Platí od 1. ledna i ve Vsetíně. Téma, které bylo v minulosti diskutováno na školských radách. I přesto jsme se většinou vždycky na té školní radě všichni shodli v tom, že nejdůležitější a nejpodstatnější je, jaké návyky má to dítě z rodiny, nebo jestli si kupuje slané chipsy místo svačiny, tak to už musí být ta zodpovědnost v té rodině, komu se zodpovídá, když má finanční prostředky na svačinu, tak co si za tu svačinu koupí. Takže většinou jsme některak jako školská rada nedávala nějaké doporučení a rozhodnutí. Ředitelé škol již před platností pamlskové vyhlášky pracovali například s projektem Mléko a ovoce do škol. V základní škole Sichrov provozovatelka školního bufetu vyzkoušela vše v praxi. Já chci říct, že tu pamlskou vyhlášku nějak nechci zhazovat, to ne, protože jsme zastánce zdravé výživy a určitě se mi nelíbí většina, co se prodávalo v bufetech, od sladkosti až bramburek, energetické nápoje, takhle. Ale myslím si, že děcka na to nejsou zvyklá z domova, protože jsem zkusila na základní škole vlastně vyrábět svačinky na základě této pamlskové vyhlášky a vůbec se to jako neujalo. Zdravé pomazánky u dětí nezabodovaly, navíc zakázané ovoce nejlépe chutná a tak se není čemu divit, že si dítě cestou do školy koupí cokoliv, na co má chuť a nemusí to vždy být zdraví prospěšné. Ta cesta jako zákazu tak není moc šťastná, protože tato akce samozřejmě přivodí reakci a většinou je to, jsou teda negativní. Myslím si, že by jsme měli spíše cestou osvěty a takové pozitivní motivace, aby ty děti sami věděli, že opravdu ty výrobky některé nejsou zdravé, aby věděli, co ta strava dělá s jejich tělem a potom samozřejmě sami si rozhodnou, jestli zdravé výrobky ano nebo ne. Pamlsková vyhláška stanovuje, co si děti mohou zakoupit na svačinu. To, že obědvají ve školní jídelně sladkou palačinku, neřeší. Její zavedení může způsobit rušení školních bufetů ve vsetínských školách. Jíst zdravě však žáky nenaučí.